Od středy 4. března můžete ve Valašsko-Mezříčské galerii Kaple navštívit výstavu Jiřího Kuděly. Výtvarník a pedagog katedry malby Fakulty umění Ostravské univerzity zde představuje tvorbu z posledních 7 let, a to včetně obrazů, které jsou na veřejnosti vystaveny vůbec poprvé. Mám tady nových asi 7 věcí. Celá výstava se soustředí na žánr portrétu. Jedná se vesměs o akryl kombinovaný se spreji, případně nějaké finesy jsou třeba olejomalbě. Galerii Kaple znám od začátku teda svého vzniku po rekonstrukci a ty prostory jsou úžasné a vlastně jsem měl vždycky trošku ke přání tady jako vystavit své práce. Vernisáž výstavy zahájil netradičně z ochozu galerie Kudělův kolega a přítel Jan Schneeberger. Vždycky jsem ho obdivoval, jak bravurně jako malířsky pracuje, jako opravdový malíř. Takže já jsem potěšený z té práce. Co víc k tomu. Těší mě to, líbí se mi to. Super. Zajímavý je název výstavy Uniformy. Název je záměrně dvojznačný, aby nabízel právě víc možností, jak ten název číst, aby se tam objevila jak ta zmínka o těch uniformách, jako rovina toho kroje, anebo vlastně oblečení, které nás může nějakým způsobem začlenit do skupiny. A na druhé straně ty uniformy jako čistě malířský problém, jako univerzální nebo nějaká zjednodušená malířská záležitost, takže vlastně řešení jenom jakoby malířské řeči. Výstava se koná pod kurátorským vedením Leška Vojáčka. Obrazy si můžete prohlédnout také ve sklepních prostorách galerie, a to až do 24. dubna.